Úžasný pořad, šíleně mě to baví. Aj sa ti to dobre vyrába? Hej. Na ktorom mieste sedíš ty? Lebo vyrábate to tu. No my si vždycky tak jako vyměníme místa podle toho, jak si to Libor Bouček zamane. A Libor je moderátor. Libor je moderátorem a vlastně po každý se mu tak jako v hlavě vyskytne nějaká... Hej, ale ty je! On si může zamanuj! On si zamanuj! To bude iný! To bude hovor! Lebo on nás bude presadzať za jazdy. Ja už ťa poznám. Po každom kole. Poď ty sem a my ideme tam.